zkus to, musíš to nahodit. Jinak odsaď nevody. Taky nic, viď? Hezky, už to tam skoro bylo. Co tomu říkáš? A máš ho otevřený ten klíč? Ale co tomu říkáš? No tak, mi přijde, že zatím jsme to nenahodili. Tak myslíš, že to nejde? Ukázat. Myslím, že je to rozbité. Ale už to jde. Tyma, jak to nahodil Michal, že se vůbec ty kliky nedotk. Už to nejde. A hodí to klíčem. Pojď nám to ukázat. Já to neumím. Tak, já myslím, že bys to měl zkusit, Míšo. Ty vole, to je úžasný. To je přechlastaný, vole, to vidím. Jsme pod troskama, zkoušíme nahodit žigulík číslo 4L96507 pomocí kliky. Uvidíme, jak to dopadne. Mně přijde, že to furt nejde, jakoby. Ukaž to. Ne, dobrý, ne, časy, bejvávalo. My to zkoušíme. To se jen tak nevidí, ale to na kliku. Ono to klíče má jako asi půjde. A kdybyste přece jenom chtěli, jak vás odstavit. Děkujem. Ono to stavit má starter normálně. Ono to startuje. Aha. To je takový tak challenge. Tak Míšo, pojď. Hele, ten na to není. No, jako citlivé, viď? Zatím se rozklepala jen ta značka. Tak mi. To nechytá v záběr, viď? Třeba tak ho ještě. Máš otočený klíček. Víš, byl otočený, musím ho vypnout. Musíš mít otočený ten klíček, víš, Míšo? Co tomu říkáte? Super, to je trošku retro. No to je žigulí. Tak flašinet, můžu se to zatočit. Hrát. Teď to určitě půjde. A pojď. A to nemá jiný starter. Má, to je jen tak. Vyzkoušej, když to tam je. Furt to nejde podle mě, mě přijde, že to furt nejde. Tak se mi to známe. Právě. Co tomu říkáš, Ali? Dobrý. No, už to jde najednou, jakoby. To bude špatný. Yamaha. Přijde, že to nestartuje. Jen lehem. Dobrý, už to tam bylo skoro. Kdo myslíš, že to rozbila? No ty. No, to je on to. Uvidíme, jak to dopadne a případně se opět přihlásíme z lokality pod Troskami dalším dílem Startuj svého žigulíka. Oh.